Vážení vystavovatelé, vážení návštěvníci, vážení hosté, dámy a pánové, dovolte, abych vás zde přivítal při již tradičním vyhlašování prestižních cen IDET News, které vyhlašuje Mezinárodní novinářská porota. Prize for exposition from publishing house MS Line. Awards company Mind World System. And the second prize, the interesting technical exhibit trade fair IDET 2015 from publishing house MS Line Awards company Israel Aerospace Industries. Bronzovou prestižní cenu IDET News kategorii munice za exponát 155 mm BMCS bimodulární systém hnacích náplňů pro 155 mm kanónové houfnice získává společnost Explosia AS. Bronzovou prestižní cenu IDET News kategorii komunikační systémy za exponát taktický komunikační systém RF-40 získává společnost DICOM, společnost SRO. Bronzovou prestižní cenu IDET News kategorii obrněná vozidla za exponát kolové obrněné vozidlo Vega získává společnost SVOS z Polesoro. Stříbrnou prestižní cenu IDET News v kategorii výstroj osob za exponát nepromokavý oděv s nanovlákenou membránou získává společnost Nanomembrane SRO. Stříbrnou prestižní cenu IDET News kategorii dálkově řízená vojenská vozidla za exponát automatizovaný robotický pozemní systém Taros V2 získává společnost VOP.cz. Stříbrnou prestižní cenu IDET News v kategorii proudové motory za exponát proudový motor TJ40 získává společnost první brněnská strojírna Velká Bíteš AS.